Jo, na straničky. Je mi rda. Knosse! Knosse! Fabiáne, natáhni ho. Natáhni mi, navodíš to úplně na celý. Jdej! Víš do zádu tě nataženej. No, zde ty grázle. To je dobře, ano! Tam budu spát. Proběň. To je dobře, pojď. Post! Jej! Když si ho! Tady mu lehni. Lehni! Lehni! No, už asi dobře. A to je jedno, to je jedno. Víš! To je! Povol. To je dobře, ano! Učička. Poslední! Ty vidíš na té paníček zlobí, jak jsi hodnej, vy. To je dobře! Počkám. Poslední! To je dobře, výborně! Ježišmarja, ty už nemůžeš. Jen machkej, frajere. Ty už nemůžeš. Ty už nemůžeš, ale. Pusme trošku. To zase to bolí, debila. Má pokusnu tu hubu. To bolí, no, jak se vůbec To kousou máš smůlu, ale. Polož ho ještě jednou. Sedni. Lehni. Lehni. A zůstaň. Čekej. To je ono, ano, výborně. A zase to nežužila. Pouštěčka. Kulka. To je Aleček, odepni ho. Aleko, sedni. Damaj se. Čekej. Damaj se. Puzo. To je ono, ano. Pouštěčka. Půsedni. Výborně. Je dobře, to zapostroješ? Sedni. Půsedni. Sedni. Neudrží zákup, nemůže. Když to má prokousí zádu, víš? To je dobře. To odnesem, díky. Pojď. Pojď. Sedni. Víš to? Jo, to tam bolí, no. No. Při tomto. To je ono. Jídle. To je Je zajímavé, když to bolí, ať se to. Je přetažený, to by ani vidět, ale. Asi, že úplně víš? No? Protože... Já mu to dám jenom to odnese. Jak jste přetahovali... Já mu to dám jenom to odnese. No. Posaď ho pod rukáv. Sedni. Povel sedni. Čeky. Drž! To je dobře, ano. Pojď.